No, přijel, co si vyřízel na policajt, víš? Tak musíš to rozhodnout. Ona tak. Zatýkaj. Ty měla toho zleva, nebo jako, zleva? Jako stíhačka. Nevedí jenom zvuku, víš, kde mluví vypadat. Víno? Ale víno už asi já nevím, že ještě mám. Červené je. Červené má, ale víno už mám. To do vína, ale ne. A řekni nám něco pěkného. Řekni nám nějakou vásničku z Brýdovi, řekni mu to. Jak je to o tom, dělal tu bouli nebo co to chodí. Bum, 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 daj mi pivo nebo rum. No? Řekni vásničku z Brýdovi tady. Řekni mu. Ale já žádný konec otočím. Ne, a jak to? Proč? Nebo jaký? Ne. Tam je, to není ono. A tu básničku chceme slyšet. Pinta. Jak je to? No, tam je pím, no. Tam je z vás Trejda taky pím. Pepo, to má Ježíška? Ano, ano. Pinta, řekni tu básničku. Ještě má u nás prkno. No, venku. To má u nás venku. Venku je, co? Kočička. Kočička a co ještě? Je to Matík. Kočička, hudem. Je to Matík. Macík, aha, no. Je, mama.